Intersonic uvádí film Ve stínu Beethovena. Čekal jsem tu na vás. Fuga, maestro. Slyšela jsem ji. Přesně tak, jak jste říkal. Věděl jsem to. Doufal jsem, že ji uslyšíš. Rudy, běž pro doktora. Slyším bouzu. Už si pro mě jde. Nebojte se. Jen neplačte.
ráno. Ano. Maestro. Maestro. Vídeň 1824. Šlemre? Pane Šlemre. Musím na záchod, má drahá. Myslím, že se pletete. Přicházím z konzervatoře. Dostala jsem zprávu. Jak jste se k ní dostala? Od doktora Raucha. Žádal jste ho o nejlepšího studenta kompozice. Byl milý a poslal mě. Říkal mi, že potřebujete urgentně přepisovače. Ale vy jste žena. Ano, pane. Ach bože, pomozte mi. Byl jsem kdysi silný muž. Lovil jsem divočáky v lese. A koukněte se na mě teď. Hned se vraťte za Rauchem, ať pošle někoho jiného. Trval jste na jeho nejlepším studentovi. A promiňte mi, možná jsem žena, ale jsem mezi studenty nejlepší. Jistě jsem schopná přepsat vážně cokoliv, co potřebuje. Víte, proč jste tady? Víte, o kom tu vlastně mluvíme? Ne, doktor Rauch mi to nevysvětlil. Zvíře. Zvíře? Beethoven. Uvedou premiéru 9. symfonie. Na party nejsou připraveny. Co zbývá udělat? Chvalospěv. Umíte si představit chvalospěv v symfonii? Kolik je hlasů? 4 solisté a sbor. Až dokonce nespívají. Jen tam stojí a čekají. Jsou jich stovky. Celou hodinu. Úplně z toho ztrácí rozum. Kdy je premiéra? Za 4 dny. Ta má rakovina je boží dar. Smrt bude vysvobozením. Jestli tomu dobře rozumím, nemáte moc času na zbyt. Zatím jste nenašel přepisovače. Měla bych se do toho pustit hned. Na mém stole. Ten stoch. To je část chvalospěvu. To je jeho rukopis? Úžasné. Pane bože, to je on. Ještě pryč. Běžte pryč. Šlemre, co děláte? Já umírám, maestro. Poslyšte, mám hlavu na špalku. Pane bože, proč mě takhle trápíš? Vy mi nebudete zatloukat další hřebíky, vy ne! Vy ne, pitomče! Ach, maestro. Uděláte to znovu a osobně mi to přinesete. Do mého bytu. Jinak vás zabiju, Šlemre. Zničím vás. Pane Šlemre? Půjdu tam. Nejste toho schopen. Já musím jít. Prosím, uklidněte se. Já půjdu. Ano, vy půjdete. To dává větší smysl. Já budu tady. Ale nejdřív musíme zvládnout tohle. On na to bude čekat. Thank you.
Kopie, maestro. Drahé dítě, co je to? Co? Ta kopie, o kterou jste dnes žádal. Kopie? Co jste chtěl po Šlemrovi? Ano, chudák Šlemr. Doufám, že přijde, dlužím mu omluvu. Ne, je příliš nemocný. Poslal mě. Nemocný, říkáte? No, děkuji. Pracuji, jak vidíte. A jistě slyšíte. Ta kapuce mi pomáhá se soustředit na zvuk a vibrace. Cítím vibrace. Tady. Chci, abyste to vzala Šlemrovi. A řekněte mu, že potřebuji někoho, kdo by se mnou pracoval. Tady. Proto mě poslal, abych tu s vámi pracovala. Co? Co? Poslal mě, abych s vámi pracovala. Venzí. Poslal vás, že ano? Ano. Vraťte se, drahé dítě. Jdu na večeři a až se vrátím, čekám, že tu bude přepisovač. Říkala jsem vám, proto jsem tady. Co? Proto jsem tady, maestro. Myslíte to vážně? Když se kouknete na strany, které jsem přepsala, uvidíte, že jsem plně způsobila... Jak mi to mohl udělat? Nejsem vůbec v kondici. Mám revma, dnu, vodu v plicích, nikdy na mě nemluvte, když jsem k vám zády. Co jste říkala? Ať si přečtete strany, co jsem přepsala. Přečí strany. Udělám to. Přečtu si je. Bylo mi dobře. A co je tohle? Těsně předtím, než přijde sbor, je B-dur a D-dur. Vy to máte v B-mol. Napsal jsem to v B-dur. Proč jste to změnila? Nezměnila jsem to. Ne, co? Nezměnila jsem to, opravila jsem to. Opravila? Opravila? Ano, neměl jste v úmyslu nechat to v B-dur. Vážně? Všichni Italové by to nechali v B-dur. Rossini by to nechal v dur, Cherubini by to nechal v dur. Vy ne. Změnil jste to pro tu chvíli. Abyste vytvořil napětí před výbuchem. S vaším dovolením. Ani cherubíny. To je Beethoven. Tvrdíte, že jsem se náhodou přepsal? Ne, maestro. Udělal jste to úmyslně. Byla to léčka. Léčba? Léčka. Léčka? K prověření Šlemra. Proč bych prověřoval Šlemra? Jestli všemu rozuměl. Rozuměl čemu? Vaší duši. Mé duši? Takže je to lepší v mol? Mýlím se. Schvalujete to? Myslím, že je to famózní, naprosto úžasné. Líbí se vám to? Moc se mi to líbí. Kolik je vám dítě? 23. Je vám 23. Představuji si vás po stvoření světa,
po 2 desítkách let zkušeností. Jak říkáte všemohoucímu, odvedl jste se světem dobrou práci. Líbí se mi hlavně Jižní Amerika. Nádherný tvar, ta vybulená část a ten útlý konec. Magellanova úžina, tak nádherná. Afrika, na druhé straně, je možná moc široká. A Asie je zcela mimo můj vkus. Obávám se, božstvo, že to musíte předělat. Nemůžu říct, jak moc pro mě znamená, že se vám moje práce líbí. Co to děláte? Nic. Dívejte se na mě, když mluvíte. Jak se jmenujete? Anna. Anna Holcová. Anna Holcová. Tak, Anna Holcová. Jdu do Kranského taverny na jídlo. Začneme, až se vrátím. Mezitím koukněte na tohle. Své věci si dejte tamhle. A omluvte nepořádek v pokojích. Jsem starý mládenec. Prostě bez ženy. Jaký je to život? Mám jenom synovce Karla. Je celý můj život. Ano, celý můj život. Jedla jste? Ne. Něco vám donesu. Jíte pstruha? Děkuji. Skvělé. Jsem složitá osobnost, ale když mě Bůh stvořil, rád si užívám života. Zasloužím si. Už je moc pozdě, Louis. Co? Je pozdě, neměl bys pracovat? Ale já nemůžu domů, v mém bytě je žena. Mladá žena? 23. Kdybych měl ženu ve svém bytě, nikdy bych neodešel. Uvidím vás později, maestro? Ne, dnes ne, Magdo. On už má holubici v kleci. Ano, a co ty, Rudy? Ach, Magdo, co on ohulchl, tak mi nestojí. Co? Ne, nic. Rudy. Tohle je vážné. Ona se mnou chce pracovat. Přepisovat mou práci. Tak ji nechej. Jenže to není všechno. Změnila, co jsem napsal. Chápeš to? Provedla, co jsem měl udělat já. No tak to je dobré, ne? Je to těsivé. Jak to věděla? Tohle symfonie, to je mé rozloučení. Ach, ty nejsi tak nemocný. Ne, opravdu, to je mé rozloučení s hudbou, jak jsme ji všichni znali. Mluvíš o tom už roky, Louis. Začínám novou životní kapitolu. Nová forma, nový jazyk. A teď je mi poslána žena. V tomhle okamžiku. Co když jsem poslal on? Ženy obvykle posílá ten druhý. A co když je to znamení? Znamení čeho, Louis? Že je čas. A čas na co? Abych ho už následoval. Jestli je to pravda a on ji poslal a ona teď čeká ve tvém bytě, neměl bys tady sedět a pít, ne? Maestro. Co tady děláte? Proč nejste nahoře?
pokoji běhají krysy. Velké krysy. Ano, to kvůli kočkám, nesnáším je. Proč? Nedělají žádný hluk. Jak dlouho tady jste? 2 hodiny, no, možná. Dneska nebudem pracovat. Vrátíte se ráno. Seženu vám někoho, kdo vás odveze. Kde bydlíte? V klášteře posvátného srdce. Co? V klášteře posvátného srdce. V klášteře? Vy tam bydlíte se ptiškami? Ano. Jsou horší než kočky. Matka představená je moje teta. Jen díky ní mě otec nechal odjet studovat do Vídně. Studovat? Co studujete? Skladbu, pane. Pane bože. Žena skladatelem. Mnoho žen bylo skladatelkami. To je jako se psem, co chodí po zadních. Nepůjde dobře, ale jste překvapena, že to vidíte. Pane! Vezměte ji k posvátnému srdci. Málem bych zapomněl. Váš pstruh. Přijďte zítra. Brzy. Děkuji. Víš, kolik je hodin, ano? Omlouvám se, matko, ale já mám práci. Práci? Ano, pracuji s Beethovenem. Beethoven? Ten strašný katolik. Málem byl exkomunikován, já si nemyslím, že je to moudré. Určitě se od něj můžu hodně naučit. A čemu? Opilectví, rouhání, kacířství. Jak dlouho chceš téhle práci pokračovat? Do premiéry jeho nové symfonie. Byl to ten mladík, poslala jsem ho pryč. Ano. Otec mě pověřil, ať na tebe dohlédnu. A já tuhle tu roli beru velmi vážně. Já to chápu. Ale už nejsem dítě. Přijela jsem do Vídně za nějakým účelem. Ty se mohou měnit. Já jsem přišla studovat se Salierim, když byl skladatelem císařského dvora. Chtěla jsem zpívat v pařížské opeře. Já vím, co to je být dívkou, která má sny. Pak mi vaše srdce může lépe rozumět. Budu ti v tom věřit, ano. Ale pamatuj. Sny mohou být báječné, ale taky nebezpečné. Někdy se zdají lepšími jen díky nebezpečí. Děkuji. Dobrou noc. Ano? Martin, ty se zblázni. Tohle je 12. okno, co zkouším. A musím říct, že je tady plno pěkných jeptišek. Řeknu ti novinu. Chtějí, abych předložil svůj návrh na soutěži. Na soutěži arcivé vody? Ano. A když vyhraji, budu mít skvělou kariéru a... Martine! Mám také novinky. Tak to urychlej, protože dlouho už se neudržím. Přepisuj Beethovena. Chci se zítra podívat na most.
Promiňte, pane Schlemmere. Ach, tohle byl Beethoven. Byl Beethoven. Napsal to pro mladou dámu, která se jmenovala Elize. Vidíte, byl romantik a pak se něco změnilo. Ohluchl? No nejen to. Jakoby i jeho duše ohluchla. Už ani nenaslouchá publiku. Poslední klavírní sonáty. Slyšela jste je? Co je tohle? Hm? Řekněte mi, co to je? No, pro koho vlastně píše teď? Určitě ne pro peníze. Těžko někoho seženu, aby si jeho práce koupil. Jak pak zaplatím vám? Nevadí mi to. Vážně. Myslím si, že tohle je má příležitost od Boha. Abyste odčinila svoje hříchy? Ukázala svou práci. Slibte, že to neuděláte. Roznese vás na kopitech. Víte, co řekl Rossinimu, mému nejznámějšímu skladateli? Co když mám talent? Prosím, nezlobte se, má drahá, ale nic mu neukazujte, aspoň ne před premiérou. Slibte mi to, prosím. Jdu teď do jeho bytu. Řekněte, aby to dneska dokončil. A neříkejte, že to vzkazuji já. Možná, že vás má rád. Právě nacvičuji první tři věty. A on si trvá na dirigování. Co tam bude dělat? Odezírat? Neslyší orchestra. No, naposledy, když dirigoval, tak je vedl tak špatně, že to museli začít hrát znovu. Dvakrát. Prosím, snažte se ho přesvědčit, ať nediriguje. Jsme zastavili. Začneme znovu. A odkud, maestro? Od začátku, vy idioté. Trochu víš, prosím. Nevydržíte dlouho. Žádná nevydržela. Vyprázdnila jste nádobky na moč? Hodná holka. Je to špinavý mizera, že ano? Uznávám, že jste nejhezčí, co měl. Pojďte pracovat pro mě. A kdo jste? Jsem Karl. Van Beethoven. Synovec. Vy jste ten... Který co? Mu zničil život? Který strýčkovi znemožnil celá léta skládat? Jsem ten nevděčný spratek, který si jen půjčuje peníze? Ano, to jsem já. Ne, vy jste ten, kterého miluje. Miluje? Ano, ve své senilitě. Jak dlouho pro něj pracujete? Od včerejšího večera. Takhle to je. Většinou se vybírá ženy trochu kypřejších. Co pro něj dělám? Spletli jste si mě se zdravotní sestrou, služkou a teď i s prostitutkou. Mám toho dost. Bože, no tak kdo tedy jste? Jsem jeho přepisovačka. Přepisujete? Ano. Tak proč uklízíte? Protože v tomhle nepořádku nemůžu pracovat a on také ne. Žertujete? On takhle žije. Vy jste ho v tom nechal. Nechal? Vy ho v ničem nezastavíte. Je to šílený živel. Jen se zeptejte mé matky. Pro boha, zeptejte se mě.
Snažil se mě pořád donutit být pianistou. Co je špatného na pianistovi? Co je? Já nemám talent. Ale on pořád naléhá. Zničí vše, co mu stojí v cestě. Zničí každého, kdo se střetne s jeho obrovským egem. Jsem Ludwig van Beethoven a vy? Vy jste nic, nic! Aspoň do doby, než s vámi skončí. Raději počkám na strýčka ven. Ne, omlouvám se, já půjdu. Nebydlím tu, nemohu vás vykázat. Počkejte, slečno. Holcová. Nejsem tím, za koho mě považují. Snaží se zničit mou matku. Drží mě od ní dál, aby mě mohl vlastnit. On vás miluje. Já to neunesu. Všemi lidmi jen opovrhuje. Představte si, jaké to je být jediným, koho miluje. Tak jste se poznali. Můj synovec Karl. No není skvělý? Měla byste ho slyšet hrát na klavír. Je také Beethoven, zahraj něco. Teď ne, prosím, strýče. Musíš tu svoji stydlivost překonat, Karl. Já nechci hrát na jevištík. Škoda, že jsi se mnou nebyl dnes ráno. Nic není lepší než zkoušení. Je to takový hudební džus. Podívejte. Ano, Holcová, dokončil jsem to. Vaše práce mě inspirovala. Musíte být anděl, můza. Pan Schlemmer bude potěšen. Pan Schlemmer, zařídil jsem, aby mu Krensky poslal nakladaného kapra, potom mu bude líp. On má rakovinu. Nebudeme slavit? Pojďme ke Kallenbergu na oběd. Musím to přepsat na zítřejší zkoušku. Tak ty, Karle, nejsem pojď se mnou. Na tom teď dobře. Co? Že na tom teď nejsem dobře. A hloupost, vypadáš skvěle. To byl rodinný vtip. Máme v naší rodině plno dobrých vtipů. Neboj se, zaplatím to, moje starost. Jsem na tom tenhle měsíc moc špatně. No. Sakra. Ta uklízečka tu krade, věděl jsi. Bude ti stačit 20? No já... No tak na... Der, 30. Dáš si se mnou večeři? Slíbil jsem kamarádům, že s nimi... Já jsem tvůj největší kamarád. Pokusím se. Karle? Pusu? Nepřijde. Šel sázet s kamarády. Proto chtěl peníze. Co si o něm myslíte? Já... Myslím, že je zmatený. A nešťastný. Je to má krev. Vy jste nešťastný? Já nejsem zmatený. Neptejte se na takové věci. A neříkejte mi. Nemáte právo. Nezasloužíte si to. Já se omlouvám vám. Mluvila jste? Já totiž nevidím vaši tvář. Co jste říkala? Nejspíš jste se omluvila. Ano, má. Tak se neomlouvejte, když útočím. Bojujte! Nemůžu vystát lidi, kteří fňukají a omlouvají se. Vy to děláte pořád. Napadáte a urážíte lidi a pak jim pošlete naloženého kapra. To je pravda. To je lepší. Neříkal něco o mně? Říkal, že chcete, aby byl pianistou a že nemá talent. To posoudím já. Co mohu posoudit? Dal jsem mu příležitost. Nejlepší učitele, sebe, pro boha. Ten chlapec má talent, jen musí být odkryt. Nucením? Co?
Já jsem... Co? Nechápu, proč někoho nutíte, aby byl umělcem. Vraťte se k práci. Studovala jste mé klavírní sonáty na konzervatoři, ne? Jistě, maestro. Kterou máte nejraději? Wallstein? Appassionatu? No, já vím. Už vím. Měsíční svít. Musím to odnést člen rodiny. Zůstaň. Dále. Já nemůžu. Co když na to přijdou jeptišky? Jeptišky. Dostanu tě odtamtud. Je to vězení. Chci to vidět. Ukaž mi to. Ukázat? Co? Most, ty hlupáku. Dobře, dobře. Tak co myslíš? Že je úžasný. Má roční práce každou volnou chvíli. Vše, co musím udělat, je vyrobit model. A když tu soutěž vyhrají, tak ho pak postaví přes Dunaj. Můj most. Most Martina Bauera. Neblázni, bude se jmenovat po arcivévodovi. Jenže ti umírají, technologie trvá věčně. Beethoven by nesouhlasil, říká, Beethoven, že... Beethoven je starý pokrytec. Tváří se pořád jako jeden z nás, ale žije život boháčů a podléhá tomu afektovanému hraběti. Musíš pro něho pracovat? Já nepracuji pro něho, ale s ním. Promiňte, maestro. Myslela jsem si, že to bude největší pocta. A ona je. Je, jenže... Jenže co? Je to zvíře. Je sprostý a neurvalý. Byl milý, než zjistil, že budu přepisovačkou a pak... A pak co? Vystrčil zadek. Vystrčil zadek? Ježíši Kriste, ano. Musíš odtamtud odejít. Chci mu ukázat svou práci. Proč? Protože to je výborná příležitost. Tak mu to ukaž a běž pryč. Až po premiéře. Ta je v neděli. Přijdeš tam? 2 hodiny Beethovenovy hudby. Ano, tohle už nikdo neposlouchá. Tohle to je hudba budoucnosti. To je skvělé. Tak nechoď. Musím už jít. Abych tak strávil večer, poslouchal bych i... Beethoven, ha. Thank you.
Dobrý den, madame. Úžasné, že ano. To ticho. Je pryč už celý den, tak od rozbřesku. Prochází se v lesích u Kalembergu. Já nemám okna. Tohle je jediná šance, kdy mohu otevřít dveře. To je hrozné být pořád zavřená. Oh, pro tyhle chvíle já žiji. Pro ty hodiny klidu. Tak proč se neodstěhujete? Stěhovat se? Poslyšte, bydlím hned vedle Ludvíka van Beethovena. Slyším všechny ty jeho kusy jako první. Před premiérou. Celá Vídeň mi tohle závidí. Bydlím s ním od 7. symfonie. Úžasný kus. Teď tvoří něco nového, že ano? Ano, máte pravdu. Tak ho držte při tom. Budu. Promiňte. Ježiši. Co to děláte? To vy ho okrádáte, že ano? Já tu nekradu. Tak co to je? Tohle mi dluží. Snaží se pro mě uspořádat recital. Chápete? Nechci hrát na to zatracené piano. Vraťte ty peníze. Ne, já nemohu. Mám dluhy. Dlužím peníze nebezpečným lidem. Nemáte o tom zdání? Jste jen dívka. Chráněná. Vídeň není dobré místo. Říká se, že je to centrum kultury a pokroku. A sakra! Karle, já... dejte mi ty peníze. Vrátím je místo vás. Já nemůžu. Dejte mi ty peníze. Já nejsem špatný člověk. Nemůžu přestat, potřebuji ty peníze. Teď... Pane Bože, vrací se. S Bohem. Karle! Vrací se. Karle! Dobré ráno, Karle. Já jdu pozdě. Objednal jsem na úterý hovězí. Ano, holcová. Není ten život nádherný? Chodil jsem u Kalembergu. Byla jste tam? Příroda. Člověk žije pro přírodu. Jestli chcete skládat, musíte mít pokoj na Kalembergu. Viděl jsem Karla dole na schodech. Ano. Uspořádal jsem mu recital, je velmi nadšený. Maestro. On na ten recital nechce. Co? Nechce na tom recitálu hrát. Nesmysl. To vám řekl? Teď jsem ho viděl, nic mi neříkal. Proto jsem nepřišel. Ne. Přišel pro peníze. Peníze? Neptal se mě na peníze. Říkáte, že mi přišel ukrást peníze? Krade uklízečka. Chci ji vyhodit už dlouho. Karla, zloděj, proč byste mi to říkala? Protože vím, že ho milujete. Miluji? Co dívka ve vašem věku ví o lásce? Bože, vy jste zamilovaná, že? Kdo? Budu hádat. Váš profesor kontrapunktu? Mladý, velmi dobře vypadající, něco jako Rossini. Ne, je inženýr. Inženýr? Ano, vymýšlí most do arcivé vodovy soutěže. Jeden z ocelových mužů, nějaký železný muž? Martin je umělec. Martin? No... Jsem si vědom umělců, jako je Martin, řídí se pravidly, ne duší. Máte být nepřátelé, ne milenci. Nejsem jeho milenka. Tak proto jste ve Vídni. Lovíte muže? Jsem ve Vídni, protože Bůh chtěl, abych byla skladatelkou. Tak udělal chybu, že z vás udělal ženu. Neměl byste o Bohu tak mluvit. Ujišťuji vás, že já a všemohoucí si moc dobře rozumíme. Jsme jako dva medvědi v jednom doupěti. Mručíme, brumláme a trápíme se. Ležíme si na zádech. Nikdo se k nám nepřiblíží. Máte samotu jako náboženství. Samota je mé náboženství.
Proč nepracujete? Zítra je premiéra. Myslíte, že bych měl zrušit Karlův recital? Ano, maestro. Karl chce jít k armádě, víte? Opustit hudbu, stát se jezdcem. Vždy miloval koně. Možná to tak bude nejlepší. Ano, možná. Proč jste ke mně tak upřímná? Protože si vás vážím jako... A nelichoťte mi! Proč mi chcete být na blízku? Protože věřím, že i já pak mohu psát hudbu. Hudba. Ty vibrace ve vzduchu jsou jak boží dech a hovoří k duši. Hudba to je jazyk od Boha. My hudebníci jsme mu velmi, velmi blízko. Slyšíme hlas, čteme mu zertu, dáváme život božím dětem, které ho chválí. Takoví jsou hudebníci. A když takoví nejsme, nejsme nic. To 2 hodiny. Bude to zajímavé, že? Ano. Všichni jsme zvědaví. Ano. Ano. Dovolíte, pane? Jistě. S dovolením. Ale dala jsem tě na balkon. Pro tebe to nejlepší místo. Jak si je sen? Mít bohaté rodiče má výhody. Arcivévoda. Naštěstí jsme dost daleko. Vypadáš úžasně. Děkuji. Slečno Holcová! Slečno Holcová! Musíte se mnou, prosím. Musíte jít. Musíte jít. Už budou začínat. Jde o Beethovena. On
chce, abych stál na křídle a udával mu rytmus. Představte si stát 2 hodiny v kuse. Nevydržím ani 2 minuty. Musím mu říct, že Karl tady není. Na jeho místě sedí Američan, kterému prodal své lístky, se ženou o polovinu mladší. Musíte za ním jít, potřebuje vás. Maestro, poslal jste pro mě? Karl nepřišel? Ne. Možná je nemocný. To bude tím. Přišel by, kdyby mohl. Jsem tu já. Všichni myslí, že žiju v tichu. Není to tak. Má hlava je pořád plná zvuků. Nikdy to nepřestane. Ještě, že si to mohu zapsat. Bůh zamořil mou hlavu hudbou. A co udělá pak? Udělá mě hluchým. Odpírá mi potěšení, které dává ostatním. Slyšet mou práci. Je to milující Bůh? Je to náš otec. Můj otec byl brutální a opilý hajzl. Jestli je Bůh můj otec, zříkám se ho. Možná už přicházím o rozum. Aspoň si to myslí každý. Co vy na to? Myslím, že Bůh k vám promlouvá. Já to vím. Nezvládnu to, Anna Holcová. Nezvládnu ten orchestr udržet. Maestro, já vám pomůžu. Stoupnu si, ať na mě vidíte, a budu vám pořád držet rytmus. Nebojte se. Jsou tady ti supy? Ano. Arcivévoda. Všichni skladatelé. Celá Vídeň. Můj frak, prosím. Ano, Holcová? Ano. Vypadáte jako žena. Děkuji. Ale umíte dirigovat? Máme problém. Teď se hudba navždy změní. Thank you.
nicht diese Töne. Sondern lasst uns angenehmer anstimmen. Thank you.
to! Zvládli jsme to! Ano. Jdeme do krenského taverny, tak pojďte ho sami! Já nemohu, maestro! Kvůli klášteru! A jeptišky, vezměte je sebou, opijeme je a dáme jim chlap! Slyšela jste to, když jste šla po schodech? Ano, maestro. Co je to? Moje velká fuga. Fuga pro nový kvartet. Už to mám v hlavě týdny. Celou noc jsem na tom dělal. Co myslíte? Mohu? To je začátek. No. Tak líbí? No já... Buďte upřímná, cením si toho. Je to dost strašné. Strašné? Myslíte strašné? Jistě, že je. A nádherné, ne? Já vám nerozumím. Ona mi nerozumí. Je to výzva pro smysl, pro krásu. Otevírám hudbu strašnému vnitřnímu světu. Jak jinak dosáhnete Boha než vnitřnostmi člověka? Vidíte? Tady žije Bůh, ne v hlavě, ani ne v duši, ale tady, uvnitř, protože tady ho lidé cítí. Střevo se kroutí a vynese k Bohu. Vnitřnosti jsou blíž osvícení než mozek. Nemůžete mít hlavu v nebi, dokud to necítíte v říše. Taram, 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 taram. No tak zpívejte. Taram, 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 pojďte. Taram, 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 taram. Omlouvám se, maestro, ale nerozumím. Ne, jistě, že ne. Není to o porozumění. Vy si musíte ty moje práce prožít. Je to nový jazyk, který objevují pro vyprávění o lidských zkušenostech s Bohem. Mých zkušenostech s Bohem. Proto vás poslal, abyste to zapsala. Jste jeho sekretářka. Odezíráte mu zertu. Ale porozumění... Já něco pro vás mám. Bože, nejsem ani oblečený. Kam jsem to dal? No, podívejte. Je to ta partitura, ze které jsme dirigovali. Tady. Napsal jsem vám věnování. Maestro. Má drahá Anu. Jste andělem mé duše. Jediné ruce, které mě přenesou přes vlny času. No. Je to velká čest, maestro. Zasloužila jste si to. Maestro, něco pro vás mám. Co? To jste napsala? Ano. Cémol, že? To mám rád. Uchvatné, nikdy jsem to neviděl. Je to racionální, že? Tenhle kousek značí příslib. Ale tenhle tady... Je to... Tak se dáme do práce. Bože, co jsem to udělal?
To jsem nechtěl. Ano, Holcová. Já nepřemýšlím. Někdy nepřemýšlím. Zeptejte se Karla. Ano, prosím. Nechte mě se na to ještě jednou podívat. Ano, ano, jsem blázen. Jsem starý hluchý idiot. Dal jsi mi dar. No tak proč mi nedovolíš ho využít? Proč jen mi tohle děláš? Já o ten dar nežádala. Co chceš, abych udělala? Ano. Tvůj dar je od Boha. Využij ho pro službu jemu. On mě takhle nevolá. Volá mě hudba, přijela jsem studovat. Vy mě po zkušenostech se Salierim nechápete? Já jsem Salieriho nepoznala, pracovala jsem s jeho asistentem. Bylo mi 17, on byl Francouz. Nedostala jsem se do opery, ale přišla jsem sem. Zpívala denně jeho chvalospěvy, kdykoliv to šlo. To můžeš také. Co řeknu otci, teto Kláro? Tolik mi v životě obětoval. Děláš, co otec chce, proto tě poslal. Chce mít jistotu, že jsi s námi v bezpečí. Udělej mu tu radost. Myslíte, že jste? Jsem Ludvík van Beethoven. Sestry, odejděte. Co tu chcete? Přiveďte mi Anu Holcovou hned. Nebo bude co? Nařizuji vám ji i hned přivést. Vrať se do pokoje. To je v pořádku. To je pro vás. Má kompozice. Co jste s ní udělal? Vypsal poznámky. Tady, označil jsem dobré kusy. Chaoticky. Ale je v tom příslib. Přece jsem vám to říkal. Nechte mě na tom pracovat. Můžem klidně spolu. Ano, Holcová. Odpusťte mi. Prosím o odpuštění. Vraťte se ke mně. Prosím. Prosím. Co? Tomuhle nerozumím, maestro. Kde tahle věta končí? To nekončí. Plyne. Přestaňte myslet na začátky a konce. Tohle není most, který staví váš přítel. Tohle je živoucí věc. Jako mraky měnící tvar nebo vlny na moři. A jak to funguje hudebně? Nefunguje to, roste to. Vidíte, první věta se stane druhou. Když jeden nápad umírá, tak se rodí nový. Jste přímo posedlá strukturou, výběrem správné formy. Musíte naslouchat hlasu, co máte uvnitř. Já jsem ho neslyšel, dokud jsem neohluchl. Nemyslím, že byste měla ohluchnout. Takže vy mi říkáte, že v sobě musím najít ticho, abych potom uslyšela hudbu? Ano, ano. Ticho je tím klíčem. To ticho mezi tóny. Když vás obklopí ticho, vaše duše zpívá. Víte, co pro mě znamenáte? Léta jsem žil ve strachu, protože jsem byl sám. Jako ve vězení.
pak Bůh poslal vás. Mé noty vás zavolali. Jste klíčem k osvobození. Umíte mě. Co? Ano. Ty jsi přišla. Děkuji. Jsem rád, že jsi. Čekal jsem. Chci, abys to viděla první. Připravená? Ano. Velké a spletité, je to zajímavé. Líbí se ti to? Upřímně jsem uchvácena. Díky Bohu. Měl jsem strach. Maestro, co tady děláte? Nemůžu se dočkat. Zrovna jsem odešla. Vy máte čas, já ne. Maestro, můj přítel Martin Bauer. Martin Ludwig van Beethoven. Těší mě. To je ten slavný most? Vyhrajete?
To já nevím. Jak to, že nevíte? Anna mi říkala, že jste umělec. Nevím, kdo je pro vás umělec. Někdo, kdo se naučil si věřit, pane. Maestro, co tomu říkáte? Nemá to duši. Co jste říkal? Nemá to život, šarm. Vášeň, je to mrtvá, bezcenná věc. Nemáte právo. Martine. Ne. Je mi to jedno. Je mi jedno, kdo to je, kdo vám dal právo. Tak já vám to řeknu. Stavíte mosty kvůli spojení země. Já stavím, abych spojil duše. Bůh mi dal právo. Bůh někomu šeptal do ucha. Do mých uší žve! A proto jsem hluchý. Až oslepnete, taky budete mít právo. Ne být souzen, ale soudit. Betolene, já... To jsem nevěděl. Já jsem netušil, že se také zajímáte o takové věci. Až po vás. Excelence, tohle je Martin Bauer z Politechnického institutu. Je to váš přítel, Beethovene? Ne, excelence, ale z děčnosti tady k Aně pro vás teď udělám malou laskavost. Dám vám dát! Jak se teď cítíte? Smutný? Naštvaný? Šílený? Chcete zabíjet? Začněte znovu. Z toho postavte most. Ten se vám nelíbil, Beethovene? Čekám vás večer. Zapište si to. Beethovenovi se tenhle nelíbil. Mně se taky nelíbil. Martin. Jestli se k tomu muži přiblížíš, už s tebou nechci nikdy nic mít, rozumíš? Nikdy. Jak jste to mohl udělat? Oheň už vyhasl. Já nejsem váš otrok. Říkám, že nejsem váš otrok. Slyšel jsem vás. Zničil jste Martina. Mluvíte o Bohu a uděláte tohle. Zachránil jsem duši, pokud ji má. A napadlo vás někdy, že ho miluji? Nemilujete ho. Ne já. Myslíte, že miluji vás? Ne. Mnou chcete být. Nechci být ani blízko vás. Abyste to viděl. Tak proč jste to tady nechal? Chtěla jsem jen... Bylo to... Není to dokončené. Je to dobré. Něco je třeba doladit, ale je to výborné. A má to liriku. A hlavně jednoduchost. Jen to má háček, kopírujete mě. Co je na tom špatného? Svět už nechce Beethovena, ale vás. Jděte, ale to vás ode mě neosvobodí. Přepracoval jsem konec. Je to celé. To je můj most, Anna Holcová. Můj most k budoucnosti hudby. Pokud přes něj přejdete, možná budete volná. Anna Holcová? Ano. Most Martina Bauera. Co jste si o něm myslela? Myslím, že jste ho vylepšil. Přepíšeme to a uvidíme, co na to svět.
Zvládli jste to! Zvládli jste to! Pane Bože, jste hluší, než jsem myslel. Prostě to neslyším jako vy, maestro. Promiňte. V pořádku, Anna Holcová. To mi nevadí. Nevadí. Muselo to tak být. Maestro! Maestro, pomoc! Jste vzhůru. Jen jsem se zastavila se na vás podívat a zatopit. Tohle je skvělé uhlí, antracit. Nejlépe hoří. Vy znáte se v uhlí? Můj otec byl horník v Silesii. Jak se dnes cítíte? Snil jsem. Melodie. Modlitby. Byla jsem u Krenského. Mám tu oběd. Musím pracovat. Musím to zapsat, než to zmizí. Prosím, ne. Nevstávejte. Zapíšu to sama. Diktujte mi to, ano? Dobře. Jakým klíčem to začíná? Žádným. Žádným? Nemůžete psát hudbu bez klíče. Tohle jde napsat jedině bez klíče. Začíná to molto adagio, sotto voce. První housle a čtvrtové noty, střední C do A, má pěv G, do C navazuje F. Druhé housle, druhý tak, pak střední C do A, zdvojeno E, G, C. Mám to. Houslový klíč, dvě doby pauza. Chvalospěv. Ano, chvalospěv díku vzdání. Díku vzdání. Bohu, že jsem dokončil práci. Po pianissimu začne za skánon. První housle udávají motiv. Viola, C do A, roste, získává na síle. Druhé housle, C do A. O oktávu výš. Ano, jdeme dál. Nejdřív housle C, o oktávu výš a pak do G. K tomu čelo? Dole? Ano, dole. Sníženo půlové noty, E, F, D, neustále dole. A pak jde hlas. Objeví se kolem křehký hlas, který vyletí nade vše. Námaha pokračuje. Ano. Půjdeme pod povrch. Crescendo? Ano. První housle touží, dovolávají se Boha a pak Bůh odpoví. Mraky se rozestoupí, objeví se milující ruce a pozvednou vše k nebi. Tělo zůstává při zemi a hlasy vyletí nahoru a rozptýlí se. Na chvíli. Ano, na chvíli.
ve které můžem žít na věky. Země neexistuje. Čas je nekonečný. A ruce, co vás zvedly, vám hladí tvář a přetváří ji v tvář Boží. A vy jim jste. Už jste v míru. Konečně volná. Ano. Ludwig van Beethoven zemřel 26. března 1827. Jeho poslední kvartety, včetně revoluční velké fugy, se staly inspirací pro další generace skladatelů. V českém znění Vladimír Hauser, Jana Čtvrtecká, David Kaloč, Martin Sláma, Jiří Brož, Alan Novotný, Jan Grigar, Eva Jelínková, Jan Mazák, Anděla Čisáriková, Jana Glocová a další. Na českém znění spolupracovali překlad Silva Talpová, dialogy Petra Polcrová, produkce Petra Brančová, zvuk David Hlubinka, výsledný mix David Pavlíček, režie Tomáš Sagher. Pro Intersonic v roce 2007 vyrobilo G-Studio Brno.